Dobrý den, já vás vítám u dalšího videa, ve kterém vám ukážu knížky, které jsem přečetla za minulý týden. Tentokrát to budou jenom dvě knížky, protože opravdu je předvánoční čas a je více aktivit než v běžném roce. Je hodně práce třeba se zháněním dárků, hodně mě dá práce balit dárky a třeba i něco upéct, běžně se starat o domácnost, chodit do zaměstnání a taky se snažím navštívit občas nějaký vánoční trh a naladit se na takovou vánoční atmosféru. Takže příliš času na čtení jsem neměla, četla jsem většinou večer nebo v noci, ale přes den toho teď opravdu mám hodně, tak jak asi každý, a knížky jdou trošičku do pozadí. První knížku mám knížku Osudová volba. A než jsem šla natáčet, tak jsem si četla anotaci této knížky a opravdu jsem se zděsila a zjistila jsem, že jsem velice moc dobře udělala, že jsem si tu anotaci nečetla předtím, než jsem si knížku půjčila v knihovně. Protože anotace je úplně zmatená a vůbec neodpovídá tomu, co v knížce je za příběh. Takže i když si ji přečtete, tak možná vás jako určitým způsobem naláká, ale není to tak, v té knížce je to trošku jinak. A když je to vlastně tak naopak, že člověk si první přečte knížku a potom anotaci, tak se potom víc ví a víc diví. Osudová volba je to příběh, který opravdu odpovídá svému názvu. Náš hlavní hrdina je ztratil asi před 5 měsíci manželku a zjišťuje se, jestli to byla nešťastná nehoda, nebo sebevražda, nebo co se vlastně stalo. Teď žije se svou 17-letou dcerou a 15-letým synem a snaží se jim vytvořit co nejlepší domov i přes tady tuto tragédii, hodně se jim věnuje. Moc se mně líbilo, jak se opravdu snažil být dobrým otcem a tuto tragédii svým dětem vynahradit. Ale jednoho dne jeho dcera Sára v noci, uprostřed noci zatelefonuje a žádá svého otce, aby pro ní přijel k jejímu příteli na nějakou horskou chatu nebo prostě do jeho domu, který je vysoko v horách, že se s tama nemá jak dostat, že se jí pokazilo auto. Jenomže bohužel náš hlavní hrdina, jak asi tak těžce snáší tady tu tragédii doma, tady ten svůj osud, tak hodně pil, nic moc nespal a rozmýšlí se, jestli pro dceru jet nebo ne, jenomže ona opravdu byla zoufalá a brečela mu do telefonu. Navíc bylo hrozné počasí, sněžilo, cesty byly špatné, on přesto se rozhodne, že do auta sedne a pro dceru pojede. Toto je hlavní téma knížky, to, co se potom stane a proč se to stane. Vedle, a jak se to vlastně vyřeší. Vedle toho se zde rozehrává detektivní příběh, příběh tří zavražděných žen a několika podezřelých a toto všechno se jakoby dá do jednoho příběhu, se to sloučí, ale osudová volba je určitě to, jestli sednout za volant nebo nesednout v takové situaci. Opravdu ta situace byla vážná a opravdu se mně líbilo, jak tady autor si s touto tematikou pohrál, jak ji vyřešil a moc dobře je to napsané, čtivě, poměrně krátké kapitoly a je to napínavé. Je to velice, velice dobře napsaná knížka.
Jako druhou knížku teda tady mám od Patrika Hartla Nejlepší víkend. Já mám Patrika Hartla ráda, četla jsem všechny tři jeho předchozí knížky, moc se mě líbily a Nejlepší víkend se mě líbil taky hodně, i když možná kapilinku méně než ty tři předcházející knížky, nevím, ale myslím si, že této knížce trošičku chyběl humor. Mně se tak nějak myslí, plete, že v těch třech předtím, že jsem se prostě smála v některých fázích knihy. Kdežto tady opravdu jsem se nezasmála ani jednou, což mě trochu mrzí, i když opravdu Patrik Hartl z knížky je poznát, je to jeho typ psaní, opravdu jakmile začnete číst první stránku, tak prostě je to Patrik Hartl. Patrik Hartl je opravdu poznat, kdybych nevěděla, že on to napsal, tak bych si to typla a typla bych si správně. Nejlepší víkend je taky asi super dárek na Vánoce a nejlepší číst teď tento, v tuto dobu vánoční, mezi Vánocemi nebo po Vánocích, takže kdo plánuje tuto knížku číst na Vánoce nebo dát jako dárek pod stromeček, tak udělal velice dobře, protože knížka začíná právě o Vánocích, na Nový rok a zde si hlavní hrdinové dávají různá předsevzetí, co za ten další rok by chtěli si splnit, chtěli by dokázat. No a knížka zase končí o dalších Vánocích a zde vlastně vzpomínají a rekapitulují, jaký ten rok byl a co vlastně se jim povedlo nebo nepovedlo. Knížka je hodně silná, má skoro 500 strán, má hodně hlavních hrdinů, takže hodně postav, je tu několik rodin, které mají ještě jako další své příbuzné a všichni něco prožívají, takže možná, že ze začátku bude problém trošku se v tom vyznat. Já jsem teda hodně musela přemýšlet, je pravda, že jsem knížku četla dlouho, že jsem ji častokrát musela odložit, protože opravdu, jak jsem říkala, toho času nebylo tolik, takže jsem ji nepřečetla třeba za dva dny, ale myslím, že jsem ji fakt četla 5 dnů a takže jsem se vždycky tak trochu dostávala do obrazu. Ty příběhy jsou vždycky rozdělené, vždycky jedna rodina, jeden hlavní hrdina, každý jak to prožívá vždycky sám za sebe a zase se to všechno tak nějak prolíná dohromady. Opravdu je to typický Patrik Hartl, dobře se čte, kdo Patrika Hartla má rád, tak si myslím, že zklamaný nebude a opravdu je to napsané výstižně, opravdu ideálně na tady to období Vánoc, protože opravdu, když jsem to začala číst, tak jsem z toho cítila tu vánoční atmosféru, tu novoroční atmosféru a potom postupně nám projde celý rok a zase to skončí na Vánoce, což je úžasné, takže doporučuji na tuto dobu a těm, kdo mají Patrika Hartla rádi, rozhodně doporučuji. Jestli někomu vadí, že on občas použije nějaké neslušné slovo nebo tak, já to taky v knížkách nemám ráda, ale ve většině knížek se to minimálně v omezeném množství objevuje a já si myslím, že u Patrika Hartla to tak ani nějak nevyzní vulgárně, ale snad to tam mně připadne, že to tam tak jako opravdu pasuje. Ani v normálním životě nemluví všichni lidi jenom čistě slušně, že? To určitě všichni známe. Že se kolem nás úplně slušně, že se opravdu ty vulgarizmy používají, já to třeba taky nemám ráda, ale musím s tím žít, tak jako všichni. Takže Nejlepší víkend za mě byl krásná knížka, moc se mě líbila a musím říct, že je tu taková úvaha, že rok má 52 víkendů a jestli si dokážeme vybavit, který z nich byl za ten rok nejlepší, což vlastně teď je opravdu ta správná doba nad tím přemýšlet. A v knížce třeba je taková
uváže vlastně ani ne, že vlastně některé jsou třeba zajímavější, některé méně, ale že všechny nám tak nějak splynou a ani si neumíme jak si vybavit nebo říct, který víkend byl nejlepší. Já asi umím říct, který víkend byl nejlepší, když jsem nad tím tak uvažovala a pro mě byl úplně asi ze všech nejlepší víkend, který opravdu mě chytil za srdce, zůstal mě v paměti a pokud se na mě holky díváte, tak je to opravdu víkend v Havlíčkově Brodě, protože asi já jsem tam hodně vybočila ze svých stereotypů. Užila jsem si to a cítila jsem se tam svobodně. Takže snad zase příští rok si to zopakuju, že mě nic do toho osud nevloží. Takže tímto já bych se s vámi chtěla rozloučit. Nevím, jestli ještě do Vánoc zvládnu jedno video, možná, že ano. Uvidím, jestli aspoň jednu knížku přečtu za ten týden. A chtěla bych vám všem popřát krásné svátky, hlavně hodně klidu a pohody, žádné nervy, žádné hádky. A opravdu, jak se i v této knížce píše, jak si to sami uděláme, tak to budeme mít. Mně se třeba líbila jedna hrdinka, která si psala lístečky, když jí něco štvalo a pak to mi zahazovala a ke konci si psala do diáře, co má udělat a mezi některé třeba ke konci napsala nastolit vánoční pohodu. Takže si to vlastně naordinovala. Takže když si to tak nějak naordinujeme a budeme se sami snažit a nenecháme si to zkazit, já vím, že to vždycky nejde, já to mám sama ze své zkušenosti, vím to, ale čím jsou starší, tím se snažím na to víc povznes a opravdu si to naordinovat. Hlavně takový klid a žádné nervy. Opravdu nepřeháním to s pečením, spíš se snažím v klidu si tu vánoční atmosféru užívat. I když to nejde úplně, jo, je to jasné, že prostě povinnosti zůstávají a pokračují. Ještě já v mojí práci, kde pracuji, to vůbec nemám, že bych měla prostě od 21. volno a šla do práce 3. Já prostě pracuji pořád nepřetržitě, takže Vánoce nejsou žádná pauza. Přesto se budu snažit si je užít, užít si rodinu. Dcery snad přijedou na návštěvu a snad to bude pěkné. Takže vám všem přeji taky pěkné Vánoce a jestli se mě povede ještě, tak natočím ještě jedno video a uvidíme, co bude dál. Tak mějte se moc hezky, už nevím, co bych dál dodala, budu ráda, když mě napíšete pod video a jestli se vám líbí, když se na něho podíváte. A těším se zase příště. Na shledanou.